Čau, to je tady je Michal a Standa. Zdravím. A vítáme vás u druhého dílu tady naší série Survivalu a dnešní díle tady budeme procházet s tím, co jsme minule našli. Tady ty dva díly nahráme hnedka po sobě, takže máme pořád neděli, 15. července, teďka je 17:45 večer nebo na večer. Tak jo, stopky běží a no, budeme procházet jeskyně, takže já si myslím, že asi můžeme jít na to, ne? Co myslíš? Jo, jdeme, kámo. To mě Jo. vždycky baví, jako, procházet jeskyně. Jo? Jo, Tak já jsem už takhle dozadu, tady je voda, teče dvakrát. jo. Pak si Kajs. udej to, tu helmu. Jo, tak potom, až se nějak vrátíme, zatím to nepotřebuju. A to je zlato. Až další? Tak on jsme ve 28, takže tady ho bude asi celkem víc. A jo, tady se to zase dělí ta chodba, takže Takže můžeme jít na druhou stranu. a komu bys tam našel něco zajímavého, tak já mám rád, když to je všechno na video. Jelikož netočíš, tak já jsem už to zase pár dozadu, jak to vypadá. Jo, tady to končí vzadu, tak je tady akorát železo, tak já ho vezmu. Tak jestli chceš, tak se potom můžeš tak můžeš vrátit a jít do té další. Ale tam nic Jo. není. Tady, počkej. Iron, co ty? Já vyšel zase dopředu. Jo, Já tady jsem je rád, leva. že tady je arm, jako Iron, jo, ale se ho je tolik. Aha. Jo, tak tady byl lapis a zase tady nic není už. Aha, super, no, tak se zase vrátíme. Jo, tady toho bylo ještě víc. A tady je uhlí nahoře, tak chceš si ho vzít? Mám beru tady dole. Tak já vezmu tady nahoře. Pře. Když to je hodně. Tím líp. Já tady zastavím tu vodu, co tady teče, tak ne. Jo, tady pokračuje ještě nahoru, aha. Jo, tady ještě další voda, ty vole. Říká, je to tady nějak Tam. potemňovalo, mi to splachuje torče. To Ne. tam, to zamrzí. Jo, já myslím, že to zastavím, ty, a ono to teče od někud úplně zhora. Ty jsi šel kam? Já jsem šel dolů po vodě. Se sbírá tam, osvítí to zpátky. Jo, vidím. A nevím, jak to. Nezasejme tu vodu. Jo, chci to udělat, jenom tam musím doplavat. Máš Aha, nad sebou, tak. Já tam ještě tak skočím. jo, Dobrý, neteče super. to zas tak daleko, takže. Jo, dobrý, zastaveno. Jo, super. Se pár dozadu, zase to končí. A je tady akorát železo. Jedno. Jeden železo tam bylo. Ale to pokračuje nahoře. Jsem tam. Jo, tady Iron. železa a končí to tady, takže já to jdu taky těžit. Jako je to super, no, že ho je tady tolik. Jo, to se hodí. Já už mám 16. Je dobrý. Jo. Takže já nevím, jestli to ještě někam vedlo, nevíš? Jo, vedlo tamhle dozadu. Tady těch cest jako je hodně, no. Tady. Iron. A zase to tady končí se železem na konci, tady je. No a to takhle hodně brzo končí. Nejhorší jsou takový ty, se rozdělou nejdřív na čtyři, a ta jedna se rozdělí na další čtyři. To je hrozný. No. A pak se ztratíš a nevíš, že jsi. Přesně. Teoreticky, ale jsme potom nestratili ty věci, tak já tam jdu, a jakož mám minimapu, tak se tam dá waypoint, na který se potom už tak portnu. Takže já bych o to nedal přišel. Já se chápu. Takže waypoints, novej, jak to pojmenujeme? Základna. Klidně. Ale můžeš dát ten iron do toho, jo. Určitě. Jo, nastavím ten waypoint, tak waypoint máme. 52 tam je.
už. To je A dobrý, 15 no. zlata máme. To je super. Tak jdeme sem. No. Tam Já jsme tak. ne, nebyli jsme ještě ani v jednom. No tak já to tak osvítím, tak jestli zase vytěžíš. Jo. No, tohle je trošku další chodba, další voda tu teče. Zastavíme. Tak, a končí to. To je fakt dlouhý, jako. Tady je uhlí. A pak Bude tam tady dost. pak už je naproti vedla další chodba. Tak já si dodělám torče. 630 a 55 uhlí. Wow. 2/4 taku. No, on se to vypotřebuje rychle. No, tady to ironuje dost, no. Je dobře. Jo, jo, tady to vede nahoru. Ta chodba a dělí se na další tři. A Aha. jedna z nich se dělí na další dvě. Takže už jsme u toho. Super, to Hej, miluju. Jedna, druhá, a je třetí, a se dělí na další dvě. Tak si vyber kterou. Jsem sem, hele, vypadá. Dobře, tak já to už tak zase osvítit. Aha. A tady to vypadá, že jsme možná venku, že tady to svítí. Jo. Jo, průrva. Kejfka. Hodně hluboká průrva. Projde tak, mi? Hele, jo. Jsme projdem. V lese. Jsme kousíček od toho, kde jsme šli dolů. Ježíš. Co pak je? Ježíš tady. No, to tady je jako hodně, no. Hlavně nahoře. Ten materiál. A je, tak asi úplně nahoru líst nebudeme, bych těžil, co je dole, ne? Jasně, no. Tak já jsem prosvítil však jednu část, jednu půlku, tam nic není, tak jdu do další. Tady je uhlí, železo, další uhlí. Železo a bude to končit? Jo. Tady to končí, takže já se vracím zpátky. A jdu těžit. Čtyřicet iron tore. A zatím 12. A tady ho je na konci docela dost, takže tady chvilku zabere, než to vytěžím. Já jsme s tím jaký to uhlí. Jo, uhlí beru, já beru všechno. Tak XPčka, hele, víš co. Jo, šoko. A hlavně, když to tam je, tak proč tam nechávat. Když už si dáš tu práci a osvítíš to. No, jsem tady nechal iron. Tak to je vadí, se mohl stát, si to přehlíd. To ještě tak šutry? Mám 13. Ale jo. I jo, no, já se vytěším, no. Pohodě. Dobře, tak. Tak já se ještě tak pomalečku tou chodbou vracím zpátky, jo? Kolik jsme jo. přišli. Půjdu za tebou, hele, hned. No já tady mám uhlí, že mě to tady chvilku zabere hnedka na začátku. To mi dochází krumpáč, tak. Já ještě tak potom ještě ten jeden kamen, tak jestli si ještě chtěl můžu dát. A nebo se vám ještě tak pálí to železo, takže může si ještě tak potom rovnost točit pro železný. To ještě nějak napadá, že abych možná ten železný nemusel ničit, a bych tady to kopal kamením. Hele, tak já... Tak já počkej, tak já skočím... Víš, kolik tam, má to tam. Bylo? Co? Víš, kolik má to bylo? Hele, jo, asi jo. Jo, mám to, super. Jo. Tak já jsem však zatím šel potom do té druhé chodby a ta se tady zase větví, takže projdu jednu část. A zase tak, se mi to tady větví, ale to jsme tady já, výborně. Já ti udělám nějaké věci. Jestli chceš Ironovi. A i však třeba jeden nebo dva krumpáče, jestli ti to vyjde. Jo, já jsem dal do pece další věci a je to dost. A
Co než tak tam je, takže pohoda. Dobře. Kam to spadlo? Asi jsem to možná chytil. Tak krumpáče, Ironovi jsem ti udělal. Jo, díky. Tady zatím už tak zkusil prosvítit nějaký ty chodby. A zkouším. Však jestli chceš, tak se potom portně, ať to musíš vítat zase zpátky. Jo, tady to nikam nevede, to je dobře. A tady to vede dolů. Hodně hluboko dolů. OK. Sorry, jsem to trošku prohodil. V pohodě. Uhlí tu je. Ještě zbývající železo dám do pece, do truhly teda. Jo, díky. Tak aspoň dáš ty věci. No, jasně, já jsem to udělal kvůli tomu, víš co. Dobře, a... Vází mě dřevo, či já vezmu tady těch 22, co tady je. Tam. Jsi tam prošel nějak, či? No, zkusil jsem a... Prošel jsem tam jednu chodbu a zjistil jsem, že ta se tam stáčí zpátky, takže... Jo, hele, to jsme prošli. Vytěžíš to již tak? Jo. Já se ještě vrátím zpátky a zkusím to zase projít. Ať trošku oddělám ten kamenný krumpáč a zbavím se ho. Jo, tady doprava. No, na tu hloubku počkám na tebe. Nejdřív se upácám nahoru. Tady jsem ještě tak na tebe potom. Jo, no, vidím. Tady se to tak stáčelo, že se tam prošel tady tou dírou. Mm-hmm. Štěrk, tady to pokračuje. Ale tam bude ta hloubka. Jo, a když projdu tady, tak jsem... Přesně to, jak jsem koukal dolů. Ale ještě nahoře jo, něco je tady. No, to je toho asi víc. Tam to vede dolů, ta chodba. Kámo, to než projdem, tyjo. Na 4 díly. Tak nemusíme to všechno projít, můžeme si něco jasně nechat třeba na později. Jako tady to je fakt hodně. No jo. Když počkat. Ale jo, tady to je fakt hodně. Nespojí se to. Tady je láva, takže. A je to je na další tři části této větví. Kávě však dozadu. Tady se to stáčí, takže tady to je dobrý. Tak teďka hru k té lávě. Já ji zacpu. Kláva zaspaná. Ale nahoře teče další. On teď zase kudy jít, víš co, tady jsou dva směry. Tam dole je, tam je dole jich je dalších pět. Jo. Tady to fakt na chvilku bude. To je to, co já prostě moc nemusím, no. Přesně. To je, já jsem takový, že tady to chceš všechno projít, ale když to projdeš, to je... Hele, čekám tady na tebe, když tak. Jo, já tady mám uhlí a jestli chceš, tak můžeš jít sem nahoru, tady ta chodba ještě pokračuje. Aha, okay. Tam byla jenom láva, tak jsem chvilku čekal, až to odteče. Jo. Počkej, to asi... To navazuje na tamto. Tím líp. What? Aha, počkej, tak tady nic není, to navazuje na... Na to, kde jsme byli. Jo, tak jestli to ještě tak osvítíš, že jsme věděli, že tam ta už chodit nemusíme. Díky. A tady doberu to uhlí a ještě tak to pojď za tebou. Aha, počkali jsme ale. Šli jsme kolem nějaký vody. To je co za vodu? Ale tam torč, že jo? Vlastně no. Počkej, to možná úplně ten začátek, jak jsme skočili dolů. No asi jo. To mám pocit, že jsem možná skákal do nějaký vody, mám za to. Hmm, a jen si myslíte, jestli jsi zadělával nebo ne? No to je jedno. Jenom čas, že jo? Kvůli tomu zadku. Jasně, jak to možná bude ten štěrk tam. No tak asi jo. Tak jo, co je tady vzadu? Jo, tady to jde dolů. A zase to větví na další tři. No to je super, ty jo. Ale tady teče ta voda. No. Ty jo. Tak neohroženě tam skočí. No. Zacpeme jednu vodu. No, musel bych se ho trefit. Tak jedna voda, doufám. Víš, já si se trefil. A tam je dole zase torč. Ode mnou, jak teče ta voda.
Tam je co? Já A. neberu Iron. Co jsem to slyšel? Něco ruplo. Tam nic není už, tam to je končený. Zase super, že zase to končí. Jo, naše chodba je hotová. A tam dolů, jak teče ta voda, jak tam je torč, takže tam jsme taky byli. Nevím, jestli chceš Zase prosvítit kolem té vody, nebo jestli to necháme, ten kousek. necháme. Je super, že aspoň víme, kde už jsme byli. Jo. Já si myslím, že si možná tam tu není ta naše základna, že tam tím směrem je tady svítí waypoint, že je. Takže... Koliká tady už máš level z toho? No, 15 levů. Jo? Co to je? 13 a půl. Je pravda, že ty za mě na začátku hodně zabíjel ty zvířata, to ti dalo taky. No, jasně no. A mě ty zvířata. A jo. Tak já už tak projdu a to se osvítit, tak to dva čtvrt staků už mám poslední. Jak to utíká prostě, to je hrozný. Toho ironu je tady fakt dost. I uhlí je tady hodně. A to je dobře, víš co, si pak nemůžeme aspoň stěžovat, že to máme málo. Jo, levely z toho jsou, matry z toho Aha. je, samý klady. Přesně, hele. Tady ta hlína mě přijde, jako kdyby to tady někdo položil. Jdeme dolů? Jo, tam je základna, tam Jo, vidím jo, druhu. jo. Tady jsme tam byli, to myslím, že tady to pokládal, ne, tady tu hlínu. Jo. Když jsme skočili, kdy tam je, jo, tam asi ze zhora jsme skočili. Dobře. Tam pro tou hlínu nahoru No. už nejdu. No, tak co hraješ na parkouristu? Už jsem, tady to je neosvícený. No, už jsme prošli, no, takovou Dobrý, čtvrtku tady je možná. konec. Beru železo. A kamenej krumpáč mě konečně za chvilku praskne. Super. Dobrý, jo. A už mě prasklo. A co, Jo. ani jsem to neslyšel, ten tvůj jsem slyšel, ale svůj ne. To je dobrý. Ještě něco tam je? Ježíš, jsem se zasekl. Aha. Prý. Takže další chodba je hotová. Kámo, zase Iron. Tak jsem rád, jo, ale zase víš, jak je to tady tolik už, tak. Jasně, no. Tak jo, tady jsme se vrátili zpátky, což je, to je dobře. Především, kde byla taková ta díra, jak jsem koukal dolů, sakra. Tady je uhlí. Hele, Já ho vezmu. nebyl. Ty vlastně máš waypoint domů. Tam, za Jo. tím, Teď vlastně až tak dolevo. potom můžu portnout. Takže, abychom to našli. Tak teoreticky víme, že to je u té vody, tak. A ty snad ještě trefím. To snad nejsem ještě tak daleko, aby jsem k ní netrefil. Ale tady, dobrý, já třeba spadnu. Já se však pojádám zase dozadu. Jo. A se to stáčí a prosím konec, prosím konec. Jep, konec. Se železem. Tady na mé mapě vidím, že kousíček ode mě je nějaký lávový jezírko, ale tam chodit nebudu, že bych tam zaučil. Jak se znám. A nic ani nemusím Ježíš. pevit, tam už nic není dozadu. Přišel jenom o věci, víš co? Jo, však jo, Kvich, ti. kvich, pár věcí jenom, tyjo. Jo, tady to ještě vede nahoru, já se na to podívat. Ale to nikam nevede, ale tady je hodně železa. Jo. Máš tak ještě Naši. torče? Hele, máme našeho kejfku. Já počkám Kejvku? na tebe. No. Já jsem tady Takže je. kousíček pod povrchem, takže... Jsem 58 úrovni. Tady bylo za hodně nahoru. Když tak si chvilku vydržíš, protože tady to je hodně. Jo, voda.
A tady taky zatím vytěžím u toho věci. OK. Takže měli, kolik máme natočeno? To je už 20 minut zase. Cože? A jo, 20:10. Kámo. To utíká rychle, to je, my těžíme, ani nevíme o světě. Právě. Ale jako toho Ironu už je dost, no, si myslím. Já mám nějaká 36. Mám tak 43, no, to dá. Plus ještě je tak dole v peci. No, máme to hodně už, no. Takže už máme nějak přes nějaký 3 nebo 4 staky. Na to, že to je, na to, že to je druhý díl, tak neskutečný. Jo, jako tohle bylo štěstí, jest to našeho tady ty hezky. Jo, ty jsi tady. Já jsem Aha. tady furt nahoře. Tady to bylo docela dlouhý a pak to šlo i nahoru a tady toho celkem dost. A už to asi mám. Dobrý, tak Jo. jdem, no. Tak kde pak to našel? Tudy? Pře? Tudy. Jo. Jasně. Tady jo, bacha, tady je díra. Jo, dobře, díky. Ty jo, hodně hluboká díra. Jsme ve 45. Kolik myslíš, že tam bude dole? Ale se zjistí. Se nezabiješ. Káču, Poč, neboj, tě chytím. jo. To tam to je ještě hlouběji, to snad ne. Ježíš. Jsme ve Aha, 26. ale tady to je láva a tam ještě taky pokračuje. Jdeme k lávě teda. Jo, potřebujeme ji ale zastavit, takže to chvilku zabere. Počkej. Hele, truhla. To tady z mé No, strany, ty truhly. počkejte, že tady jsou one, tady jsou... Jsou ty kraviny, ne, teda. Aha, počkej, to je náš. Počkej. To je naše truhla. No. Lol. OK, super. Tady je další láva a tady to vypadá, že dole možná nic není. Jako ne, dobrý, že jsme se dostali až sem, no. Jo, už tak si můžeme se uložit věci. Pro jistotu. Jo, tady dole už nic není. A jdu se pát tady na druhou stranu. Tady je láva další, už třetí dneska, kterou zastavuju. Ale A dva teď staky se to Ironu. zase dělí na tři chodby, takže jestli chceš, tak se můžeš přijít. Au, No, svině. to bude záživný jako zase. Než je projdeme, to tam to se asi rozdělí jedna. A tam to jsme taky prošli, že já si myslím, že máme 23 minut, takže já si myslím, že možná projdeme tyhle ty tři, uložíme si věci a bude asi pomaličku end, ne? Jo. Za to, no, tady je další železo. A tady to končí, že já si udělám torče. Klidně ze všeho, to je mi jedno. Dřeva mám dost. Tak, 400 taky torčí. A A to si 400 tam taky zaru. torčí, takže mám 800 taků torčí. Cože? O, A. Ježíš. No, já si myslím, že to tady hodně rychle upotřebíme. No tak když ty svítíš, tak to jo, hele. Kdybyste chtěl, jak já ti klidně můžu nějaký dát. No je to v pohodě. Tak, kdybychom je neupotřebovali, tak můžu na příště. Já tě z radosti nechám, hele. Bude světluška. Ano, opracoval jsem stack dřeva. Jo, ty jsi ještě tady. Tam máš Irona, Uhlí. uhlí. Díky. Super, můžeme jít. Tak jo, myslím, že už tady bude poslední, ne? Jasně. Ještě tady, no. Takže Teď tady je budu zase první. svítit. Bude to hodně hluboko, dělí se to na další dvě. A tady se to dělí na dalších pět. Takže já si myslím, že možná nejdřív projdeme tu vrchní, ne? Co tady byla? Ta byla jenom jedna. Jo. Tady je uhlí, chceš si ho vzít? Ale zatím ještě ne, když se vrátíme, tak. Mezi se vrátíme. Ale dobrý. Aha, kom jsme tady, dobře.
A tady chodba. Vem se, Bůh ví, kam to nevede. A... Myslím, že toho uhlí už máme jako dost. No. Tak ale, hodí se, Ale ale hodí se pořád. může hodně rychle dojít. To už jsem taky zjistil. No, tak když já hlavně, když máme množství věcí, co budeme potřebovat Ale, vypít, tak. no. No, 2,5 stacku ironu, no to. Já mám 63. A Jo. říká, já moc netěžím, já spíš osvětlu, takže... Že by ti docházeli krumpáčák, si řekni, ještě mám jeden celý. No tak ještě mám jeden celý. Teď to nějak nechce dojít, to je dobře. Tak je to železo, to je přece lepší kvalita. Jež kamen. Jo, tak je tady uhlí na podlaze. A teče další voda. Teče docela velký vejšky, takže já ji možná jenom potom obestavit, nebo ji zastavovat. Tu jsem, tady to vede nahoru. A tady je konec a žádný surky tu nejsou. Takže se vracím zpátky dolů. Za poprvé dneska, co jsem našel je chodbu, aby tam nebyly surky. Kámo, já při kopání No. uhlí, to se nespoň, jak se jmenuje, jsem jako trošku našel další cestu, asi, či, ne, dobrý, končí. Jo. Ono jako je to krátký, ale na druhé straně je ten čtěrk, Aha. takže. Jak tady dole, jak jsem. Takový ty kulatý místnosti. Tak jsem v úrovni 14, takže teoreticky bych tady začal kopat do stěny, tak bych sem klidně mohl najít i dia. Což na druhý díl si myslím, jako, že by bylo hodně slušný. Hele, tady je lapis. Bereš? Jo. A Ten se hodí teď, no. já jsem se ještě tak vrátil pro to jedno uhlí, co jsme tam nechali. Tak mám ho, tak už A jdu za tebou. když najdu diamanty, řeknu ti. Dobře. Já teď šel sem dolů. A mě za to. A dělí se to na další dvě, hele, mám redstone. A další za Super, to. a zlato je Ale... ještě jedno tam nahoře. Co? Ještě ta, ježiš, to zlato je hodně, hele. Ještě jedno Jo. je tam nahoře, takže. Co? Hoda, no. Zlato, tam. Tam. Jo, ale za to bylo taky takže. Nejdu. Já jsem se ani nevšiml, tyjo. Tak já jsem ještě se pát sem nahoru, co tu je? Zase se to větví. Dobrý, jedna končí. Vezmu uhlí, co Hej. tady je. Ty máš Víš? hodně uhlího, ne? U sebe už. 20 taky a 13. Ale Ale se měl bych sem byste víc, jak vypadl. jsem dělal ty torče. Jasně, no. To by si se možná... Stack a půl spotřeboval na ty torče. Stack určitě. Já mám vás taky, jakže. Jo. Takže co je tady? Iron. Super. Další uhlí tu je potom a jde to zase nahoru a končí to s dvěma nanozišky ironu. Tak To vždycky končí takhle něčím, nějakou rudou. to je Takže. pěkný. Ale to myslím dřív nebylo, ne? Ale myslím, že ne. Oni teď to upravují nějak jako často, se mi zdá. No. A Jako nic já není. takhle spíš. Já se v těch nových verzích nevyznám, no. Takhle to řeknu. Teďka brzo vyjde další, 1.13, 18. od července. Ty, mě zajímalo, co tam ještě chci, jako chtějí Hele přidat. kámo, toho je tam teďka bude mrtě. Hlavně upravili hrozně moře. Přidali korály, ryby, Jo, delfíny. ježiš. Teďka Takže toho nějak. bude hodně. A jako jo, Minecraft se posunul. Jo? Asi vodu nemáš, co? Počkej. No? Ale víš co? Pojď zpátky. No? Ty se portneš domů, ne? Jo, vezmu, udělám kyblík a tady myslím, že jde tekla voda. Jo, tady je.
Takže tak tady počkáš a já se potom Jo. teleportuju, jo. Takže pointy, tu tam. Jo, ale železo se přepálilo. Tak já ho vezmu. Dám Jsem si ho přepalovat dal. další stack a... Tak už máme stack a 20 přepáleného železa. To je super. Tak, kyblík. Mám kyblík a rovnou se vytřídím věci. Teďka tohle si nechám. Nechám si stack uhlí. Nechám si dřevo. A už tak to bylo. Ja, výborně. Tak. Když si tak chvilku počkáš, já skočím pro tu vodu. Voda. Já věděl, že ji nemám zastavovat. Aha, tady je redstone. Tak, máme vodu. Já tady ještě vezmu iron. Jo, tady je uhlí u té vody, tak ještě si chvilku počkáš. Mám za to, že tady byly dvě jezírka dnes, že ještě tam zase jako byl ten první redstone, Ale ne? To bylo kde? to bylo nějaký lávina. No právě. A kde nejíš? Tady, tady ta. Ne, u ty první. No, to nevíš To asi, kde bylo, bylo co? vejš, ne, myslím. Já za to, že to bylo tady z té kulatý chodby, nějaká chodba, ale to se nejsem jistý. No, já si myslím, že to ještě najdem. Tak já už tak Hele, za no. tebou. Ale tady to je ono. Tohle, to vím, že tam bylo zlato u toho. To je ono. Tak jo, a... To veš? Tak jo. Bacha na to železové povodní neba, láva. Že to tady Jo. opatrně. To miluji, no, když No, když držíš je, tak je řešíš. to v pohodě. Dobrý. To je ona, tak. Dobrý. Tak mohli Třeba, aby bychom jsme na najít to třeba diamanty. nezapomněli. A další láva. Zastavím. Redstone tam je. A pokračuje to, tam, vidím tam další lávu s uhlím. Vzadu. Aha. Co pak? Dobrý. Já jdu už tak dozadu. Tak jestli to Jak vezmeš. dám? Aha. Nebo kdyby se z něho prostřela, tak zkusí. V pohodě. Jo. Tady vezmu to uhlí, co tady je. Zároveň za ním? Co? Ne. Ne, tam to končí zase. Což je dobře. Já jsem to nebo tady vlastně už máme projít ty. To už máme. Tady už to Jo, nikam ještě. nevedlo, ne? No, myslím, že ne. A že žádný diamanty, ty jo, já nevím, jaký jsme urovnili. 12 teďka tady. Tak je možný, kdybychom kopili do stěny, že třeba za 3 bloky by byly, ale nevím. Já to zkusím. Ne, bohužel ne. Jo, a tady myslím, ne, že to už, a dáme ještě chodba nahoře. Tady je uhlí. A vpravo ode mě je chodba. Jo, Jdeš tam? super. Nebo počkáš na Jo, mě? počkej na tebe. Tak jo. Tak ten klupáč za chvilku dojde, co možná mohu udělat dalšího, to je jedno. Tak se portnu znova. Tak už dosvítit. Kam jsi šel? Dolů. Jsem koupil od sebe, nevím proč. Ty už jsi, aha, ty už jsi tam. Já jsem šel dozadu prostě. Já jsem myslel, jestli šel už napřed. A... Jo, tady je konec nahoře. To je dobrý. Takže já to tady ještě tak vytěžím.
Tam je uhlí, tam je konec už. To už nemusíš Aha. chodit, jestli nechceš. Jo. A poslední klumpáč. Už Takže bude jenom. půl hodina, ne? A jo, vidíš to, je to 30 minut. Tak já si myslím, že asi zkusím nějakou páčku vrátit, ne? No, asi jo, hele. Zase k naší Bylo by to... základně. Že jak tam se dalo dostat, jo, tady tu, ne? Hej, jestli si to nepamatuješ, že já už ne, tak zase tam už tak můžu portnout a portnu se ke mně. Pamatuješ si cestu? A nevím. To víš, že... Takhle, no... Kámo, tebe, tady je tolik směrů, že nejma nikudy. Tady je láva. To je tady ta láva. Tady na to si chtěl tu vodu Jo, vidíš to, tak tam ještě tak počkej, jak tam ještě půjdeme podívat. hlavně. Můžeme, no. Že tam je pravda, že jsme byli, tak by byla škoda to nechat na půl prozkoumaný jenom. Počkej, já to zkusím najít skválně. Nic, jo, tady musím zpátky a jo, tudy, aha, my jsme to nedoprošli. OK. Tak já ti už tak vezmeš to uhlí třeba, jestli máš klumpáč ještě. Mám málo, A jak já mám plný, tak se je prohodíme. hle. Jo, dík. Já za stolik netěžím. Ach jo, tam je láva, tak. Už jsem ji polil. Safe. A teď to pokračuje dozadu, ta láva. Aha. Kámo, tak jako tady nic není, no. Tak minimálně máme aspoň tak obsidian. Ale tak asi dobrý. Jej, bacha. No, tady je Pozor. láva další. Už ne. Tak asi dobrý, jak asi nemusíš dál kopat. No, jsem chtěl aspoň diamant. No jsme v 11, tak jestli chceš, tak můžeme chvilku zkusit. A když tak budu za tebou svítit. Teď přestanu kopat a on co tam bude zrovna. A tak uděláme nějakou challenge, než ti jde krumpáč. Co ty na to? Okay. Předáme nějaká trhlina, koukám. S lávou, s vodou. Jestli tak ti můžu hodit svůj, když tak třeba spojil. Zatím nepotřebuji. Když můžeš, no. Tak když tak ho máš. Jo. Díky. Kolik to dalo? O, ty diamanty tady budou někde. Já tomu věřím. A když ne tady, tak věřím, že v té trhlině určitě, co je před náma. Jsme tak na půl cesty už. Od té lávy. A tak tu si dáme v dalším díle, ne? Co? Trhlinu. Chceš takhle dva díly po sobě těžit? A komu to je jedno, si řekni. No, že bychom to pak jako třeba dali, jak já nevím, dalším. Víš co? Víš, ne, jako tady to malé. Jasně, no, tak budeš ti dát ještě třetí díl? No, interně. Si řekni. Mám čas celý večer. Kolik je? Je půl sedmý. Tak na chvilku jsme v té trhlině a láva tam žádná není, takže bude v pohodě. Ani před náma žádná není. Jak se tam s XPčkama? Já mám ještě tak 20. level, nevím kolik máš ty. Taky 20. Tak si tě dovnal, koukám, okej. Okay. Tak jo, za chvilku jsme tam, v té trhlině. A je docela Ček. velká. Já tam dokopu a pak vezmu po cestě. To. Jo. Jsme tu. To je Ježíš. Vacha, za tebou je láva. Neblbni. A za tebou je další láva.
A lapis tam je Přímo. před náma. Lapis. Vidím. A dia zatím žádný. Kato však Tak. projde tu lávu. To je dobrý jako no, že diamant nikdy, ale všechno ostatně tady je. Jsme v 11, takže by tady mohli být. Tak jo. Láva polita, máme ještě tak další obsidia na portály. Redstone vidím, železo vidím. Potřebujeme diamantový krumpáč. Fakt, Další kurva. redstone vidím, uhlí, železo. A... No to skopnu rukou, ten shooter. Jo, a tady trhlina končí. Je tu železo na konci. Ale to nevím, jestli se ti podaří tady to oteče víc. Já už tak na druhou stranu ty trhliny, jo. No, A... diamanty někde. Nějak poznačím, aby jsme věděli, kudy je ten vchod zpátky. Tak a tak, snad to najdem. Jo, díky. Kam už tak zase napřed. Dobrý, konec. Tak. Super diamanty, jste úžasný, ty nikde nejsou. Jo, měli jsme štěstí na vesnice a na diamanty ne, to mi No. neříkej. Tak jdeme zpátky. Jo, doufám, že Ty vole, to jsme spláchlo. slepí. Dostaneš to prosím tě ještě takhle, to se neteče. No. Jako, počkej, udělám Tak pojď sem do kapslu. chodby a zase. No, dobrý. Já už tak pomalečku zpátky. Ale tak dlouhá ta chodba nebyla to, když jsme kopali, když přišel další. To je chvilka. No, trhlina to byla pěkná, ale bohužel bez toho, co jsme chtěli. Bez tří diamantů nemůžem prostě bejt. Tak třeba najdeme nějaký další. Ale jako to bylo hodně velký lidský komplex, co? Ty vlastně To bylo díl zajímavé, a bychom. půl někde jsme zatím zabrali. Schválně si trefím zpátky. To zvědavej. A tak tudy má ne, potřebuju tudy. Jsi za mnou, víš? Jo. Ne, tak tudy má ne, ale tady to... Ne, tak... A přemu podle mě, aby tady měla být chodba. No to je jedno, kašu na to. Jsme kousek od toho, šup. Jestli chceš. Hele, já Tak ať tak třeba ne, portnu k sobě. no, jako já se tady snažím tu cestu najít, ale nemůžu. Počkej, já si už vím. Jo, No už tě jasně, vidím. ty. Ale vidíš, tak jsi dobrý. Pro nevím, odkud přijdeš. A ty jsi přišel tam ze zadu, aha. Jo. Ježiš. Co pak? Kámo, mám 4,5 staku ironu. Máme 30 zlata. A přijám ještě. No, dobrý. A už se to Co? nevejde. Už se to nevejde. No nic, no tak. To ukončíme, Jo, máme 44 minut akorát. Tak tady ještě jedna chodba. Dvě možná. No to je jedno. Kdyby, jak mi to teda pro dnešek ukončíme, děkujeme za shrnutí, doufám, že se vám video líbilo, pokud nás zapomeňte hodnotit, rádi si vaše hodnocení přečteme a no, myslím si, že zajímavý díl, ne? Zase. Tak ano, a zase teda někdy u dalšího dílu zatím. Ahoj. Čau.